Torčus Bando, vítám vás u mého názoru na Space Jam The New Legacy, v češtině Nový začátek, který ale bohužel nikam dál nepovede, protože ten film finančně naprosto vyhořel, skolaboval a nic nevydělá a zároveň očividně podle těch skóre ho diváci vůbec nepřijmuli. Očividně je to totální odpad a nejhorší věc, která letos vyšla. No, to není věru úplně hezká bilance. Jako co si budeme povídat, na ten film jsem se příliš nehrnul a docela jsem ho odkládal, protože vidět na ČSFD tohle skóre, na IMDb tohle skóre a na Rotenech tohle skóre od kritiků, tyjo, jako nezní to jako něco mací, že to musíš prostě okamžitě vidět, že ano, i přesto, že máš Space Jam rád a Looney Tunes a vlastně i samotný basketbal. No, je pravda, že teda na Rotenech alespoň diváci byli relativně spokojení a dávali tomu nadprůměrné známky, ale kolem a kolem působilo to, že to je opravdu velká letošní tragédie. Samozřejmě to mohlo dopadnout tak, že bych to viděl a mohlo to být ještě daleko horší a říkal jsem si super, aspoň bude content na video, aspoň bude zábavný hejtující toren, no ale já ten film viděl a já se bavil. A já prostě absolutně nechápu, odkud pramení ten hejt. A absolutně nepobírám, proč zrovna tenhle film schytává takovou kritiku. V čem je natolik odlišnej a natolik nezábavnej a nevyužívá těch propriet, který v tom filmu jsou, oproti třeba detektivovi Pikachuovi, Ježkovi Sonicovi, případně dalším projektům. Fakt to nepobírám. Dámy a pánové, jsem teď momentálně v takové fázi, že úplně cítím ty vaše pohledy odsuzující, že úplně cítím to, že ježišmarja, tomu Torenovi se líbí taková blbost, tomu se líbí úplně všechno, to je neuvěřitelný. A fakt mám pocit, že jsem trochu černá ovce tady v té jako komunitě, ale já se prostě bavil. Po celou dobu, co ten film běžel, každou další minutu jsem si říkal, tak kdy nastane ten problém? Kdy se to zvrhne v nějaký nekoukatelný peklo? Kdy z toho bude ten těžkopádný podprůměr? Kdy to zneuctí ten původní Space Jam? Kdy to sakra nastane? Protože jinak jsem byl celou dobu úplně v pohodě s postavama, úplně v pohodě s příběhem, úplně v pohodě s těma kameama, s tím vizuálem, s hudbou, s těma gigama, no úplně se vším. Jasně, je tady pochopitelně nutno taky podotknout, že ten film není žádná extra třída, je to prostě z ranku rodinný film. Rodinný film znamená, že ten příběh nemusí být nutně komplikovaný, nemusí být nějaký zvraty. Většinou to je fakt jenom o nějakém sdružování mezi rodinou, o nějaké jako pravdě, kterou si někdo musí uvědomit. A tohle Space Jam má. Je to o odcizení otce a syna, o tom, že musí chápat navzájem své potřeby, že se nemohou transformovat na základě svého vlastního přesvědčení. Nesmíš být sobcem. Teď tohle je naprosto legitimní základní zápletka pro rodinný film. V tomhle případě je pochopitelně Space Jam přímočarej a slaboučkej, ale v čem se to liší od prvního díru? V čem je tenhle film o tolik chudší a o tolik přímočařejší než ta jednička? Já mám tak trochu pocit, že ty lidi jsou pořád v nějakým opadu nostalgie, že mají ty růžové brýle, že vzpomínají na tu éru, na tu dobu, kdy nosili ty příliš dlouhý kraťase, kterým padali až k nohám, kdy skutečně měli ty nudle u nosu, kdy byli těma kidama, kteří měli své sny přímo na dlani, ale úplně zapomínají na to, že ten první Space Jam byl vlastně úplně hloupej film, ale jakože úplně hloupej film. A to říkám já jako člověk, který jedničku Space Jamu má rád, ale taky nejsem slepej vůči tomu, že ten film je prostě pitomost. A tohle je pitomost pro moderní novou generaci dětí. A myslím si, že to má úplně stejný efekt, jako právě pro nás v 90. ta jednička. A tak trochu mám problém pochopit, proč původní fanoušci Space Jamu se neumí naladit, nebo spíš nějak adaptovat tady na tu novinku. Jasně chápu, že třeba skutečnost, že tu nejde o skutečný basketbal, takže mohla někoho namíchnout, že se prostě těšili na typický basket, na nějaký NBA, kdy skutečně jako to bude ctít ty pravidla. Tady je to utrhlý ze řetězu, tady je to víc zakomponovaný do té hry, ale zase v rámci příběhu, v rámci střetu nějaké staré generace basketu a nové generace basketu, což tady zosobňuje pochopitelně LeBron a jeho syn, tak v rámci narrativu dává i to finále, ten finální zápas, naprostý smysl a krásně to podpírá celou myšlenku tohoto projektu. Čili kde je problém? Problém přece nemůže být v tom, že audiovizuálně je to naprostá paráda. Jakože audiovizuálně jde o jeden z nejhezčích filmů, jaký jsem letos viděl. A ne teď v pozici toho, jak je to super realistický, ale v tom, jak je to super kreativní. Ta kombinace 2Dčka, 3Dčka, černobílých filtrů, barevných filtrů, kombinace právě nějakých 90kových animáků, moderních 3D animáků, pro nějaké grafiky, malíře, kreslíře, animátory, je tohle úplně hřiště snů.
tolik animačních stylů, který tady vidí to, jak nejenom že jdou krásně po sobě, že se to různě střídá v rámci toho narrativu, ale zároveň ještě v některých scénách se to kombinuje všechno dohromady. V momentě, kdy se to všechno tak točí dokola, tak jasně na jednu stranu je to asi příliš mnoho nějakých jako vjemů, který člověk musí zpracovávat a dost možná je to pro někoho až epileptický a šílený a chce trochu pozastavit, ale v jádru je to neuvěřitelně pestrá kanonáda nápadů. Já jsem čekal, že to budou nápady právě v rámci nějakých cameo, easter eggů, protože že jo, celý film se odehrává v univerzu Warneru, takže tu máte Matrix, Casablanca, Mad Maxe, máte tady Scooby-Doo, Hanna-Barberu, máte tam pochopitelně hromady dalších věcí, netřeba to nějak komentovat a vypíchovat úplně všechny, protože je to toho hromada, zkrátka dobře, to je stejná blbost jako říkat, co všechno bylo v Ready Player One, ale čekal jsem, že budou využívat hlavně tohle, převážně tohle, ale nečekal jsem, jak si budou vyhrávat právě s tou samotnou animací a s tím vizuálním stylem, protože je tu toho opravdu hrozně moc a mám fakt pocit, že se úplně neuvěřitelně vyřádili a byla to fakt krásná pastva pro oči, neuvěřitelná. Opět jako ten malej usoplený kluk, který si užívá tu variabilitu animáku Looney Tunes, toho, jak dokážou se různě deformovat, transformovat, jak využívají těch gigů a jak to dokážou rozepnout i do modernějších vrstev a využívat to právě i v tom 3Dčkovým světě. Zkrátka dobře jako nějaká audiovizuální prezentace, nějaký jako trezor nápadů, je tohle fakt úplnej odpal. Ze spousty stran jsem slyšel, že to tahá dolů LeBron, že LeBron je úplně strašný, že úplnej odpad a já nevím co všechno. Hele lidi, já nevím, jestli vám to došlo, ale LeBron není herec. LeBron není kvalifikovaný herec a tohle, co tu podává, se nijak neliší od přitroublých blbých komedií, kde spousta herců, vystudovaných herců, podává totožný prkený výkony. Opět se musím vrátit k tomu prvnímu Space Jamu a vzpomenout si na Michaela Jordana. Jakože vážně tam vidíte až takovej rozdíl. Michael Jordan taky není žádný herec, taky to bylo prkno. Jasně na tom charismatu a na té jako star power se vezl trošičku líp než LeBron, protože působil mnohem sympatičtěji, ale jestli někdo řekne, že LeBron to tahá dolů, tak je to podle mě trochu jako nepochopení celkového konceptu Space Jamu. Ale OK, Doncic je potom skutečný herec, který taky dostává docela kritiku, ale já z něho cítil úplně naprosto stejný vibe, úplně stejnou dětinskou rozjuchanou energii a fakt si to užíval, toho maniakálního zloducha, tu umělou inteligenci, ten algoritmus, podobně jak třeba nedávno v Sonicovi Dr. Robotnik aka Jim Carrey. Jako jasně je to přepálený přirovnání a Jim Carrey byl pochopitelně mnohem víc si to užíval, ale rozumíme si v nějaké té šílenosti v tom, jak se jako do toho ponořil, jak se do toho pořádně obul, to jak si vlastně ty scény fakt hrozně užívá. To mě taky neuvěřitelně překvapilo. V trailerech působil jako úplně naprosto nezajímavý šmoulak, ale ve výsledku jde o záporáka, který se mi fakt dokázal nějakým způsobem vrít do hlavy. A mimochodem hrál tam třeba mnohem líp než v posledních 6 letech v Marvel Cinematic Universe, to je jenom just saying, ano. Kde můžu souhlasit s většinou je to, že na to, že mají tak obrovský trezor, tak pochopitelně mohli ty kamea, využití toho světu použít ještě trošičku líp, ještě trošičku víc, ještě se kapáneček utrhnul z řetězu, podobně jak třeba Phil Lord nebo Chris Miller s Lego příběhem, že ano, ale i tak mi přišlo, že těch nápadů je tam dostatek, že si mohli klidně pošetřit něco dál do dalších dílů, ale opravdu jako pro jeden film tam toho bylo tak akorát, nepotřeboval jsem, aby každá jednotlivá postava musela mít svůj spotlight, aby tam někde nějaký Joker z Batmana musel mít svoji vlastní 5-minutovku, tam nějaký Pennywise z It, aby měl vlastní 10-minutovku, aby King Kong měl svou vlastní nějakou epickou akční scénu. Ne, nepotřeboval jsem. Teď by to v rámci příběhu ani nedávalo žádný smysl a právě naopak takhle to bylo aspoň zakotvený a tak nějak jako smysluplně podaný, že to tam bylo jenom do okolí, protože je to opravdu v tom stejném univerzu. A mimochodem to jedno cameo, a vy všichni víte moc dobře, o jakým cameo mluvím, až to uvidíte, to cameo bylo skvělý. To jsem se fakt smál upřímně od srdce, od ucha k uchu. Ale celkově bylo tu spoustu momentů, kdy jsem se smál. Čekal jsem, že se budu smát pouze v tom Looney Tunes světě, to jak tam právě pták uličník svádí ten nekonečný souboj s tím kojotem, že jo. Případně jsem si myslel, že se budu smát právě nějakým těm odkazům a tak dále, ale tam i velice dobře fungují slovní hříčky. To i jak LeBron třeba v tom úvodu nějakým způsobem komunikuje s těma synama. To jak celkově si jako dokážou udělat srandu sami ze sebe. Ten jakýsi nadhled, nějaká lehkost, ta uvědomělost filmu je hrozně osvěžující, hrozně super. Máme tu fakt po dlouhé době rodinnou komedii, která se absolutně nebere vážně, která se nesnaží být jakoby rádoby drsná, rádoby nějaká úplně sprostá, ale je taková hrozně oldschoolová a zároveň ta kombinuje i ty moderní prvky. Mně to fakt přišlo jako hezký crossover mezi dvěma generacema a šlo úplně o pohodovej rodinný film. Já prostě začínám mít pocit, že půlka lidí, která to hodnotí, to vlastně ani neviděla, že to jenom odsoudila. A druhá půlka lidí to podle mě někde jako stáhla v nějaké hnusné kvalitě, případně jsem to dívala někde v hnusné kvalitě online a vytípali si nějaký scény, kde je to akční, aby se jako trochu zabavili, jo. Samozřejmě každý z nás má nějaký svůj vlastní názor, každý z nás vnímá věci odlišným způsobem.
ale pokud se někomu líbil první Space Jam, pokud člověk na tenhle film jde s tím, že jde o rodinnou zábavu, o rodinný snímek pro všechny věkové kategorie, podobně jak třeba ta jednička, tak kde je problém? Jakože v čem to nenaplňuje ty kvóty rodinné zábavy oproti ostatním filmům? To mi hlava nebere. Je pravda, že emočně to prostě neumí nějak strhnout a vy si tam nevybudujete úplně ten vztah, je to takový hodně zkratkovitý. A možná za druhý to finále je trochu přepálený, že tam je toho opravdu moc, těch prvků celkově je to trošku bordílek, ale... Zase, v čem se tohle liší od ostatních filmů? Nevím, přijde mně, že se tady používá nějaký dvojí metr a úplně tomu nerozumím. Jako reálně, když skončil film, jsem se podíval na přítelkyni a musel jsem se jí zeptat, že tak jsme pitomci, že se nám to líbilo? Jako, chápeš to? A jako jasně, z jejich slov teda vyznělo, že i ona si to užila, mnohem víc, než vůbec čekala. A dokonce víc, než jedničku, mimochodem. Ale já nevím, no, já mám prostě pocit, že v tomhle asi... Je to nějaký úplně ústřel od boku, protože dlouhou dobu si nepamatuju jako skutečnost, že bych se tak odlišoval od nějakého všeobecného názoru. No nevím prostě, dejte mi vidět do komentářů, protože jsem extrémně zvědav, tady jsem úplně extrémně zvědav na váš názor, protože pro mě je tohle úplný šok. Čekal jsem, že to tady budu hejtit, že si z toho budu dělat srandu, že se tady budu smát u toho. Ale ve výsledku jde o hodně solidní rodinnou zábavu, které bych normálně dal něco kolem 6,5 z 10, ale zvedám to na těch 7 konkrétně proto, abych zdůraznil, jak moc mě to překvapilo a jak moc si ten film podle mě, pouze podle mě, nezaslouží takovej hate, protože je to podle mě fakt neoprávněný a lidi asi žijou v minulosti, nebo já nevím prostě, no. No každopádně ode mě tohle je asi úplně všechno. Tak já doufám, že mě úplně nesežerete, doufám, že to nebude úplně přepalcováno dolů, ale nezapomínejte na to, že palce dolů mi vlastně taky pomáhají v algoritmu, takže tím jenom pomůžete. Ale jo, celkově budu moc rád, když ohodnotíte tohle videjko, když nějakým způsobem napíšete komentář, když v případě toho, že se líbilo, celkově ne třeba ten můj názor, ale provedení tohle videjka, tak budu moc rád, když samozřejmě hodíte nějaký odběr, když budete tohle videjko sdílet dál mezi své kamarády a třeba je přesvědčíte o tom, abyste šli do kina na Space Jam. Let's go! No a celkově, budu moc rád, když dole potom mrknete i na všechny moje odkazy, ať už je to Twitch, ať už je to Discord, ať už je to Instagram. Teďkom 3-4 dny budu úplně pryč mimo YouTube, takže určitě skočte hlavně na Instagram, budu tam dávat nějaký fotky z toho, co se všechno prožívá na Twitch srazu a potom i v Praze na Suicide Squad. Ano, budu mít exkluzivně možnost vidět tenhle film dříve, takže určitě skočte, budou tam nějaké moje první dojmy. Zároveň budu moc rád, když hodíte follow ani na novinkový Mix Plus, kde pravidelně informuji o nějakých zprávách ze světa filmu a seriálu. No a ukončím to tím, že samozřejmě děkuju všem svým úžasným patronům, kteří mě finančně podporují a bez kterých by zkrátka dobře tenhle YouTube byl videama tu kadenci poloviční. Takže moc vám děkuju, jste skvělouní, jste úžasní. No a to bude úplně všechno. Tak já vám děkuju za pozornost, díky moc, že jste dokoukali až do konce, pokud jste dokoukali až do konce. A zároveň vám přeju, ať se máte dobře, ať navštěvujete kina, hlavně ať navštěvujete kina, ať podpoříte kinaře a ať si užíváte spoustu filmové zábavy. A dejte tomu Space Jamu šanci s nějakou jako čistou vyprázdněnou myslí. Myslím si, že to není, fakt není tak hrozný, jak všichni říkají, ale kdo já jsem, abyste mě vůbec poslouchali, že ano? Tady, dady, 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 dada.